Vážení diváci tady v sále i vážení diváci v Praze, my vás vítáme na divadelní inscenaci s názvem Slečna Popularita. Cenu nejpopulárnější žákyně 8B vyhrává Ele. Je, namalovali jsme ti novou fasádu. Tohle jste fakt přehnali. A se slzama očích tátovi řekla, jaký ve škole dávají zabrat, že je v lepším případě neviditelná. Je Slavě, ty máš strašně hezkou bundu. Díky. Ty vlasy, to vypadá dobře, ty jsi byla u kadeřnice. Já a Slavě, nechci se mnou třeba zajít do kina, teďka je nějaký nový film, myslím, že nějak Dům strachu nebo tak. Jo. Dům hrůzy se to jmenuje. Ahoj. Ahoj, Ellen, promiň, ale to oslavu odložit nemůžu, nevadí ti to, veď? Ne, pohodě. Ale třeba když se vrátím jakože rovnou tam, tak to stihnu konec. Ne, to nevadí, já se zlobit nebudu, když to nestihneš. A dárek můžu dát jindy. Ale ty přijdeš, Slávě, viď? Jo, moc ráda. Marku, ale večer jdeme do toho kina, že jo? Takhle jsi to představovala, hezky si mě vyšoutla. Já, to ty jsi mě celou dobu předlížela. Nechávala z holky si ze mě dělat srandu kvůli mému jménu. Ale je to všechno pořád lepší, než mi přebrat kluka.